Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska s takovým cirkusáckým make-upem, ale zkoušíme nové věci. A dneska jsem se rozhodla, že udělám něco, co jsem ještě na tomhle kanále nedělala. Já jsem letos si, nakonec to vypadalo jako, nebo ze začátku to vypadalo, že budu mít jenom jeden adventní kalendář. Nakonec se to nějak rozdělo. Tak jsem si řekla, jelikož, nevím, jestli jste si všimli, ale letošní sezona adventních kalendářů je taková zvláštní. Nevím, jestli ty e-shopy nebo různý kosmetické značky, které vydávají adventní kalendáře, tu sezónu přecenili a udělali jich moc. Nebo jestli se letos ty adventní kalendáře míň prodávají. No a tak mě napadlo, že bych si tu s váma jeden mohla otevřít. A když vás to bude bavit, tak si můžeme otevřít i ty další. Některý už tady mám, některý jsou ke mně ještě na cestě, ale pořád si myslím, že máte dost času objednat a udělat si radost, protože já musím říct, že když jsem včera tak nějak prolejzala ty adventní kalendáře, o kterých jsem na začátku uvažovala, tak jsem zjistila, že na všechny z nich seženete někde nějaký slevový kód. Já to dost sleduju u Katky Zrkadělko na jejím Instagramu, vím, že ohledně adventních kalendářů měla i celou stránku na jejím blogu, když tak vám to nalinkuju dolů do infoboxu, ale popravdě tam si nejsem jistá, jestli ty slevy jsou jako nějak aktualizovaný. Pokud vás to zajímá, doporučuji sledovat a my se dneska společně podíváme na adventní kalendář, který já už budu mít určitě po třetí. A to je adventní kalendář od Look Fantastic, e-shopu, který už seženete v český mutaci, nebo který je dostupný už v český mutaci a já jsem z něj objednávala ještě v době, kdy to byl jako ryze britský e-shop. Nebudu vám lhát, není to úplně jednoduchý tohle natáčení, ale chci vám ukázat, jak vypadá vevnitř. Tak, snad to tak nějak vidíte, jsou tam takovýhle různý boxíky, přihrádky, prostě takový malý krabičky, otevřený, ale ze zhora. Ukážu vám pak v detailu různých velikostí a musím říct, že mě se tyhle krabičky... Au! To beru jako osobní atak, potřebovala jsem ten kalendář zavřít, protože jak vidíte, tak spoustu ty černý mi jako rozhazuje barvy a vypadám potom jako duch. Nebudem se u toho zastavovat, nebudeme tomu dávat zbytečnou váhu, jinak bych si to musela brát osobně od Look Fantasticu. Takže, dřív ten kalendář nebyl takhle na dvě půlky, ale měl vlastně otevírat jenom tu přední stěnu. Takže ty boxíky v tom, těch jednotlivých dnů, byly široký vlastně jako celý takhle ten kalendář, že to nebylo přepůlený, ale jenom tato, dejme tomu přední stěna se takhle odklopila, jo? Takže ty krabičky byly takhle krásně široký a já musím říct, že to je super na organizování kosmetiky nebo šperky, já v tom mám taky rozstříděný náušnice, takže tyhle ty boxy z Look Fantastic adventního kalendáře, v kterých jsou ty jednotlivý dárečky na každý den, jsou skvěle využitelný v rámci nějaký organizace. Tak, to by k úvodu asi stačilo, já vám jenom řeknu, že kdybyste si chtěli ten adventní kalendář pořídit nebo cokoliv na Look Fantastic, tak dolů vám dám svůj kód, který má každý registrovaný zákazník na Look Fantastic, nemám s nima žádnou spolupráci. Ale když využijete ten prolink a využijete ten slevový kód, zaregistrujete se a něco si nakoupíte, tak já za vás dostanu nějakou částku. Teď nevím přesně, kolik to je, ale pokud mě chcete podpořit, tak budu moc ráda. A samozřejmě, ale to dělat nemusíte. Chci s vámi mluvit takhle, ale jako fair, vždycky to říkám u každého svého videa Look Fantastic. No a jdeme na to, jedničku tady vytáhnu, ta je úplně mega velká, takováhle obří, vysoká krabice a jak vidíte, jak jsem říkala, ze zhora jsou ty krabičky otevřený a to tady máme produkt od Rituals, který ke mně dneska krásně ladí k mému líčení očí, je to Rituals, The Ritual of Ayurveda, The Ancient Art of Living Wisely, Roses from India Fragrance Sticks, takže je to difuzér, svůní indický růže a sladkýho mandlového oleje. To balení je krásný, já jsem to teď rozbalila, musím říct, že ta vůně je nádherná, že to mě tady jako překvapilo, čekala jsem, že ta růžová vůně bude taková jako těžká, bolehlavová, ale je to nádherná, svěží vůně, luxusní, tak to 1. prosince, já to prosím vás teď s váma všechno rozbalím a pak si to vrátím do toho adventního kalendáře a normálně si to budu jako během prosince ty políčka zase vyndavat. Ale určitě až to 1. prosince oficiálně vyndám z toho kalendáře, tak si to strašně ráda tady ve studiu rovnou zprovozním. Dvojka to je takhle menší krabička a je v ní miniaturka od Drunk Elephant, což je značka, která mě poslední dobou docela dost baví. Je to konkrétně jejich Proteiny Polypeptide Cream. 5 ml balení, tohle já se těším, až to vyzkouším. Já myslím, že už nějakou miniaturku, ale o dost větší tady přesně tohle produktu doma mám. Trojčička!
Maskara od značky Iconic London, to je značka, která se dost často v těchto look fantastic boxech, lomeno adventních kalendářích objevuje. Je to jejich triple treat maskara a má silikonový kartáček, je to full size produkt, což je skvělý, ale díky silikonovému kartáčku u mě velmi pravděpodobně nezůstane a posunu ji někam dál. Číslo 4 je od značky Demi Mini. Bude to nějaká svíčka a na tom víčku ze spoda nebo z vnitřku je napsáno Too Cute to Burn. Demi Candle je značka, kterou já neznám. Takhle je to zabalený hezky v tom jemným hedvábným papíře. Píšou, že to je ručně dělaný, tak já to kvůli vám roztrhnu, ale už teď musím říct, že krásně voní. Zase velice unikátní, ne taková jako mainstreamová vůně, jako jste zvyklí třeba u těch klasických značek, jako je Yankee Candle, Woodwick a tak dále. No a pozor, tak tahle svíčka má ještě k tomu takhle dokonalej tvar, tak to já jsem úplně nadšená, nádherná. Wow, tohle je za mě od té značky, která vešla do tohohle kalendáře, skvělý krok, protože pro mě se tahle značka aktuálně stává něčím, co mě bude zajímat díky tomuhle adventnímu kalendáři. Ale teda s tím claimem na tom víčku musím souhlasit, vůbec nevím, jestli se odvážím tu svíčku zapálit. Pětka je poslední velikost krabičky, kterou jsem vám ještě neukázala, tak vám ji takhle jako ukážu a pak už si ty krabičky, pokud dovolíte, nechám pro sebe. A byla tak velká, protože je v ní tahle ta oční maska. Je to teda hřející oční maska od značky Beauty Pro. Jsou to takový ty brýličky, které si dáte přes celý oční okolí a jak jistě víte, tak hřející masky na oční okolí jsou skvělý, pokud potřebujete trochu zrelaxovat. Tahle maska dokonce obsahuje kamomilku. A jsou to fakt skvělý masky, pokud chcete zrelaxovat, hodí se třeba do letadla, anebo je dobrý se je dávat třeba před spaním, když chcete tak jako sklidnit to oční okolí. Číslo 6 je jeden podle mě z vlajkových produktů značky VR Paradox, což je jejich Repair 3-in-1 Conditioner Hair Mask and Finishing Cream. Tenhle ten jejich 3-v-1 produkt, který působí prostě jako výživa na vlasy, je velice známý a velice chválený. Já ho doma už taky podle mě minimálně jednou mám z různých těch právě boxů a tak dále. Ještě jsem ho neskoušela, ale vím, že tahle maska je opravdu velice opěvovaná, takže se na ní těším a je tady v 50ml balení. Což si myslím, že není úplně full size, ale je to fair miniatura. Číslo 7 je miniatura pudru od značky By Terry, což je luxusní dekorativní kosmetika. Je to jejich Hyaluronic Pressed Hydra Powder v odstínu 0 Colorless. Musím uznat, že ta miniatura je moc hezky zpracovaná. Kromě miniaturního zrcátka tam najdete i takovouhle pidimidi houbičku nebo takovej ten pufík na nanášení toho pudru. Já se dneska hrozně zakoktávám, se omlouvám. A je to miniatura, která má 2,5 gramu, co si budem povídat, ideální věc do kabelky. Za tuhle miniaturku se rozhodně nezlobím. V čísle 8 se skrývaly hned dva produkty, to je fajn, a jsou to teda ale dva drogerkový produkty. Oba dva jsou od značky Revolution a je to rtěnka a lesk na rty. Revolution rtěnka, nepřečtu tady nějak jako bližší její specifikace, ale jsou to ty rtěnky, které mají tady nahoře tu pusinku a je to krásný červený vánoční odstín Ruby. A co se týče lesku, tak je to jejich Pound Bomb Plumping Lip Gloss s vitamínem E. Je to takovej ten jumbo lesk s jumbo aplikátorem a je v klasický jako průhledný variantě. Ten odstín se jmenuje Glaze. Číslo 9 je značka mě opět neznámá Aroma Active Laboratories a jejich Soothing Universal Repair Cream v odstínu Light. Mělo by to sklidňovat a nějak zpátky vystavět nebo obnovovat, to je to slovo, suchou nebo podrážděnou pleť. Má to 15 ml a má to takovýto ala hliníkový balení, já to úplně nechci rozbalovat. Protože se obávám, že nejsem úplně cílovka tohohle produktu, já netrpím úplně na podrážděnou pleť na obličeji anebo dokonce na suchou pleť. Ale zajímá mě, proč to má prostě ten odstín light, takže vůbec netuším. Je to prostě normální krém, nijak ani po rozmazání se to jako nezbarví do nějakého podtónu, voní to hezky po levanduli, kterou to obsahuje a taky trochu po pačuli, ale co s tím, to vám neřeknu, ale vypadá to na opravdu jako pořádný hezký krém, který pro suchou pokožku podle mě bude fajn. Číslo 10 je Vitamin C Brightening Mask od značky Rodial, což je taky taková jedna z typických značek, která se v těchhletěch beauty boxech a nebo adventních kalendářích na Look Fantastic objevuje. Opět to pravděpodobně bude miniatura, ale 20 ml, což je zase super vzorek na vyzkoušení.
A mám pro vás takový malej tip. Vždycky, když tu krabičku vytáhnete, já už tady mám 11 připravenou, tak až 11. prosince vytáhnete, vyndáte si z toho ten produkt, který to obsahuje, tak ji zpátky do toho kalendáře vraťte obráceně. Protože když všechny ty krabičky toho 24. nebo tady respektive 25. dootočíte, tak vám z toho vznikne něco. Prostě něco to schovává vzadu, jo, na těch zadních stranách. A to vám tady nechci prozrazovat, ani si myslím, že se nemusíme odhalit úplně všechna překvapení, který tenhle kalendář skrývá, tak tohle bude jediný, který vám zatajím, snad mi to odpustíte. No a teď už k té 11. tam byl takhle obří produkt, velice těžký ve skleněném balení od značky Christoph Robin. Je to 250 ml balení jejich cleansing purifying scrubu s mořskou solí, který jednou týdně je doporučeno používat místo šampónu. A na tohle já se neuvěřitelně těším. Já miluju skraby na pokožku hlavy, protože mám pocit, že to mýmu citlivějšímu skalpu, který má tendenci k velice rychlému přemašťování, moc pomáhá. A je super, že tam mám tohleto 250 ml balení, což je full size tohle produktu. Já už doma mám pár jejich miniaturek, ale myslím si, že ještě úplně jsem to neskoušela. Takže tohle bude pecka. Mimochodem, skvělá věc u těch miniaturek je, že když se vám objeví doma ta miniatura a pak třeba záhy, pokud to jako 3 roky, jako já, třeba už odebíráte jejich beauty box nebo si kupujete ty adventní kalendáře, přijde i čas, kdy dostanete ten full size produkt, tak je ideální čas vytáhnout tu miniaturku, pokud ještě máte doma, vyzkoušet ten produkt a potom, když ji spotřebujete, tu miniaturu, a zjistíte, že vám to sedí, tak máte full size doma a pokud zjistíte, že to nesedí, tak to můžete poslat dál. 12. je taky jeden z klasických produktů, tentokrát v miniatuře Elemis Pro Collagen Cleansing Balm, Hydrating Cleansing Balm od této značky je vlastně bestseller podle mě jejich, tedy konkrétně Elemis. 20 gramů má tahle ta miniatura, super na cestování. Já tenhle ten balzám odličovací doma mám několikrát, i ve full size a podle mě i v nějakých miniaturkách, ale nejsem si jistá, jestli už jsem ho zkoušela. Těším se na něj, až ho vyzkouším na odličování. Číslo 13, tak to je luxusní značka Avon, je to luxusní skincare značka a tohle to je jejich Velvet Perfecting Rose Sugar Lip Scrub. 10 ml, pravděpodobně to bude plný balení, mělo by to fungovat jako v rámci anti-agingu a ochrany proti UV záření. Nevím, jak moc vás scrub Narty může chránit před UV zářením, ale dobře, každopádně musím říct, že produkty od Avon já dost ráda vydám právě v těchhletěch boxíkách plných překvapeních a nebo právě v adventních kalendářích, protože zatím s nimi mám jenom velice dobrou zkušenost. Číslo 14, zase vlasovka a to od luxusní vlasové značky Sasha Juan a je to jejich Hair Repair Maska. 30 ml, zase předpokládám nějakou miniaturu, ale velice hezky zpracovanou. Já už mám nějakou zkušenost se značkou Sasha Juan a ráda jejich produkty zkouším, protože je to velice chválená vlasová kosmetika. Takže 15. už jsme dávno za půlkou, i když tenhle adventní kalendář, jak už jsem říkala, skýtá celkem 25 políček, protože, jak jistě víte, americký nebo i britský Vánoce se slaví až do 25., protože až toho 25. se rozbalujou u nich dárky v anglosaském světě. No a jdeme teda k tomu, co je v čísle 15. Je to značka WBCO, pravděpodobně, a ten produkt se jmenuje Gel Brows. Tak to vypadá, že poprvé vyzkouším i takovýto nahoněný obočí nahoru nebo rozčepěřený obočí i já. Budu si muset teda nabarvit obočí, protože s těma mýma neviditelnýma chloupkama by to nemělo vůbec žádný význam, ale je to teda full size produkt toho klasického gelu nebo mídílka na obočí, prostě gelu na obočí a přišla k tomu i takováhle spirálka, s kterou samozřejmě to obočí budete potom nějak zpracovávat. Jsem na to zvědavá, tenhle trend jsem chtěla už dlouho vyzkoušet, ale zkoušela jsem to zatím jenom takovýma náhradníma metodama. Přišlo mi zbytečný si kupovat to mejdlo na to obočí, jenom kvůli tomu, že já vím, že to nebudu na dennodenní bázi provozovat. Protože si obočí, i když to miluju, barvím taky ne tak často. Prostě ho nemám permanentně dobarvený, takže to, aby moje obočí vypadalo takhle, vždycky zabere nějaký čas během každého make-upu. Což je mimochodem smutný, prožíváte to někdo taky tak, že tenhle ten trend v rámci obočí toho, já nevím, jak se tomu přesně říká, prostě toho rozčepeřeného obočí, nemůžete zkusit, protože třeba vaše obočí na to nemá. To je opravdu diskriminační trend. Tuška na obočí musí být, to je taky taková klasika v adventních kalendářích, tahle je klasická černá od značky Inika Organic.
Podle všeho je to italská značka, mně opět neúplně známa a je to taková ta klasická ořezávací tuška. Popravdě, já tyhle ty tušky moc nemusím, většinou bývají dost tvrdý a na tom oku takový ne úplně se s nima hezky pracuje, ale tahle teda musím říct, že po pár tazích vypadá, že bude docela tvárná a nebude to bolet, protože někdy, co si budeme povídat, možná máte tu zkušenost taky, to s takovýhlema ořezávacíma klasickýma tuškama na tom oku může i bolet. Tak tohle je pro mě velká radost, moje milovaná skincare značka Emma Hardy a miniaturka jejich Plump and Glow Hydrating Facial Mistu. Je to celkem 30 ml, já musím říct, že produkty od značky Emma Hardy, jak jistě víte, já mám moc ráda, už velice dlouho, takže tohle bude skvělý. Měla jsem tenhle produkt i v plném balení, tím pádem si tuhle miniaturku ráda nechám na cestování, protože už vím, co od ní můžu čekat. Philip Kingsley, další vlasová kosmetika, která vás nepřekvapí, ani tenhle konkrétní produkt, pokud si objednáte nějaký beauty box nebo adventní kalendář z Look Fantastic. Já to furt opakuju, ale mám pocit, že za ty roky už jsem jako nazbírala, jak se mi to furt točí dokola ty produkty. Prostě Elasticizer Booster, což je Restoring Conditioner od Philip Kingsley, je fakt typická věc pro Look Fantastic. Tady má 20 ml, já ho mám doma už několikrát, prosím vás, a ještě pořád jsem ho neskoušela. Jako Barbara, mohla bys ho konečně už vyzkoušet? Možná proto ho tam furt dávají, abych to konečně vyzkoušela. Jsem na to teďkon kápla. 19, to je prosím vás takový smutný políčko. Já jsem ten adventní kalendář kontrolovala, když přišel. Je to značka Luvia Cosmetics, pro mě tentokrát neznámá. A je to jejich eyeshadow palet. To palet bych jako trochu rozporovala, je to prosím vás duo, jo, z očních stínů. Ta značka je 100% veganská, cruelty free a říká o sobě, že má velice vysokou pigmentaci svých očních stínů. To duo těch stínů vypadá takhle, jsou to takový hezký neutrální odstíny, taková hezká čokoládová, trochu dočervená matná hnědá a typická bronzová třpitivá. Je tam i pidi zrcátko, mně bohužel ten třpitivý stín přišel takhle rozbitej. Řešila jsem to s zákaznickým servisem Look Fantastic, myslím si, že mi... No vlastně nevím, jestli mi přišla ta refundace. Jako vím, že mi ji slíbili, ale nevím, jestli mi přišla, budu to muset čeknout. Dokonce mám pocit, že nějaký produkt od značky Luvia byl teď v jednom z posledních Look Fantastic Beauty Boxů a taky přišel rozbitej. Tahle značka s tím jako usuzuju ze dvou produktů, ale za mě zatím 100% úspěšnost toho, že to přijde rozbitý. Což teda musím říct, že u Look Fantastiku není standard a stalo se mi to poprvé podle mě v rámci téhle značky, kdy mi přišel nějaký rozbitý produkt. O, tohle to je radost! 20 je produkt od značky Zelens, je to jejich T-Shot Urban Defense Serum, což je vysoce koncentrovaný sérum, který v sobě obsahuje směs 5 různých typů čaje. Zelenýho, matcha, bílýho, černýho a kombuči. Jo, a ještě fermentovaný černý čaj, tak já asi neumím počítat, nebo co? Tohle sérum je plný antioxidantů a mělo by vás chránit před tím každodenním znečištěním pleti. Je to 10 ml, prosím vás, takže to bude miniaturka, ale velice hezky zpracovaná s pumpičkou ve skleněném balení, mléčný sklo. Strašně se těším, musím říct, že Zelens je jedna ze značek, který ráda testuju a ráda je vídám v těchto různých surprise věcech. A jedná se o velice jako luxusní skincare značku, pokud ji náhodou neznáte. 21 mě velice potěšila, je to značka Disciple a jejich Natural Hemp Kua Sha. Kua Sha, jak jistě víte, jsou tyhle ty kameny, masážní kameny, které se používají v rámci skincare na zapracování produktu a masáž obličeje. Musím říct, že tahle ta je dost lehká a mám podezření, že to není plast. To nebude kámen, většinou jsou to kameny a tahle asi nebude úplně kámen. Vypadá to, že to je vyrobený z konopí. No to mě trochu jakoby mrzí, protože jsem chtěla mít doma jako ten kámen, kterým se budu masírovat. Tohle je fakt takový lehký a trochu se bojím, aby to jako vydrželo, ale dobře, jako líbí se mi ta černá barva, popravdě, že ty kvaši jsou většinou takový třeba růžový, zelený, podle různých druhů těch kamenů právě, tak tohle to je teda z konopí, je to černý a působí to jako plastový, ale ok, aspoň se nemusím bát, že se mi to rozbije, to asi ne. Někdy se prostě začít musí a já stejně budu mít hrozný problém zase se svojí disciplínou, abych to používala fakt na pravidelný bázi. Takže 22, přátelé, je od značky First Aid Beauty, což je taky velice známá značka. A tohle konkrétně je jejich Bump Eraser Body Scrub, ok, s 10% AHA kyselinou a píšou, že je to bezpečný i pro citlivou pokožku. Mě by zajímalo, jaká ta AHA kyselina tam je.
To je zajímavý. V Británii asi není potřeba, aby ten produkt na sobě měl Insilist, protože tenhle ho na sobě nemá. Tohle je britská značka. Dobře, tak to úplně nezjistím. Google to teďko nebudu, to asi není zase tak důležitý. Mě to jenom zajímalo. A je to zase miniatura, má 28,3 gramů. To si myslím, že je šance, že bych to spotřebovala. I když víte, že já jsem na tohle trochu flákač. Espa, ta je v čísle 23, nebo v políčku 23, když tohle jsou takový jako velký políčka. A značka Espa a jejich produkty se zase řadí k těm, který se velice pravidelně, v podstatě myslím si, že každý rok, co jsem měla Look Fantastic adventní kalendář, tak tam byl nějaký produkt od téhle značky. Tohle konkrétně jsem ještě neměla, je to jejich Optimal Skill Pro Moisturizer. Měl by to být nějaký rozjasňující a hydratační krém. 55 ml full size, skleněný, plný balení. Vyzkoušíme, uvidíme. Tak a blížíme se skoro do finále. 24 je The Ordinary a produkt, který jsem ještě neskoušela od téhle značky a vy víte, že já jsem The Ordinary zkoušela už hojně, tak tenhle ještě ne. Je to jejich Mandelic Acid 10% s kyselinou hyaluronovou. Takže 10% kyselina mandlová v kombinaci s hyaluronkou. To je sérum, na který se moc těším a jsem moc ráda, že tam bylo. Jasně, dokážu si představit, že na štědrý večer tam bude nějaký víc jako luxusnější produkt než je The Ordinary, ale musím říct, že mě potěšilo, že tam je tenhle ten konkrétní produkt, protože pro mě je to novinka a já se těším, až ho vyzkouším. No a jak už jsem říkala, v Británii to všechno vrcholí 25. takže druhá takováhle velká krabice, která schovává čistící kartáček. To je milé. Je to od značky PMD, kterou teda vůbec neznám. Je to jejich Clean Mini Smart Facial Cleansing Device. Je to samozřejmě voděodolný produkt, takže ho můžete používat ve sprše. Jestli tady něco slyšíte, jak to je štěkající Bela, která se s Ondřejem hraje. Má jednu stranu, tu přední, kterou vidíme tady v tom balení, tak to jsou ty čistící štětinky a na druhé straně by to mělo mít nějaký jenom hrbolky na masáž obličeje nebo na zapracování sér. Vepředu ty štětinky jsou jako velice příjemný, jemňounký, vzadu tyhle ty vroubečky, podle mě to jako není úplně potřeba používat, ale chápu, někdo, kdo to chce trošku jako upgradenout, tu svoji skincare, klidně, určitě na to miliarda studií, že to funguje. Já mám s těma čistícíma kartáčkama takový jako ambivalentní vztah. Některý jsem zkoušela, třeba konkrétně z Forea, ale tam jsem zkoušela to úplně jejich mini, takový to, který se potom, až se vybije, tak se musí vyhazovat, což mi přijde úplně crazy nápad. Tohle to je normálně na baterky, prosím vás, na jednu baterku. Tak u Forea jsem měla pocit, že ta pleť potom nebyla, nebo nereagovala na to vůbec hezky. Potom jsem zkoušela ještě jeden, ten čistící kartáček od té Glow značky, to vám když tak nalinkuju sem vlog, který jsem i točila a s něj jsem byla fakt jako hodně nadšená. Tenhle ten je praktičtější podle mě možná na cestování, že je takovej menší, tak to by mohla být jeho funkce třeba u mě doma. A musím říct, že tímhle produktem to podle mě hezky zakončili. Někdy totiž u těch adventních kalendářů je problém v tom rozřazení těch produktů v rámci těch jednotlivých políček, že to někdy nedává moc smysl a toho, ten poslední den vlastně na ty Vánoce tam většinou je něco úplně random, ale rok od roku se to podle mě zlepšuje a myslím si, že najít 25. ráno pod stromečkem jakoby čistící kartáček na pleť je super v rámci toho adventního kalendáře. Look Fantastic adventní kalendář já jsem vám dneska ukázala proto, že to byl můj první výběr, to byla moje první dobrá, když jsem myslela, že budu mít jenom jeden adventní kalendář letos. Nakonec tomu to tak jako nebude, ale fakt, když jsem se dělala rešerši a koukala jsem na všechny možný různý adventní kalendáře, od Cult Beauty přes Niche Beauty, Space NK má podle mě taky nějaký adventák, Cloud ten a tak dále, tak nakonec, a byla jsem jako odhodlaná si tentokrát nepořizovat Look Fantastic, ale zkusit nějaký jiný, tak nakonec ten Look Fantastic je tím výběrem těch produktů podle mě zase převálcoval. Takže to byla moje první volba, ale myslím si, že i teď dlouhodobě ho můžete sehnat s nějakou slevou. Já na něj většinou každý rok uplatňuju právě takový ty nastřádaný penízky za to, když přeze mě někdo nakoupí přes ten odkaz, o kterém jsem vám říkala na začátku, takže mě většinou vychází o pár stovek levnějc. Nestojí standardně, ale on nepatří mezi nejdražší, i když luxusní adventní kalendáře. Možná bychom se mohli podívat, kolik teď aktuálně stojí. Stojí 2830 na českém Look Fantasticu a pokud odebíráte jejich newsletter nebo ten beauty box jejich, tak určitě máte nějakou slevu. Mně přišla do e-mailu 100%, nevím jestli 20 na ten adventní kalendář nebo 5 kilodulů nebo něco takového. Většinou něco takového se dá jako ukořistit u Look Fantasticu.
Ono celkově to funguje tak, že pokud odebíráte jejich vlastně ten pravidelný měsíční beauty box, tak každý rok jsem zatím měla slevu na ten adventní kalendář, už když vyšel. Je to podle mě tak nějak hodnota toho jednoho boxu, je to kolem 500 hned od začátku, ale teďkon je určitě ještě levnější. Takže vás vyjde většinou na takový jako 2-2, 2-3, prostě do 2,5 ho určitě seženete. A ta hodnota toho těch produktů v tom adventním kalendáři by měla být víc než 25 000. Což pravděpodobně dělá produkt od značky Espa například, který jsem vám tady ukazovala. Byl to jeden z těch posledních dnů v prosinci, který stojí třeba tím, že tam je plný balení 11 500. Takže asi tak. Tak, přátelé, to je ode mě všechno. Jak vidíte, můžete v tomhle adventním kalendáři vyzkoušet fakt luxusní kousky, které byste se normálně třeba nepořídili. Za mě je to určitě věc, která se vyplatí. Vím, že to není pro každého, ale já jsem člověk, který má ty překvápka rád. I když jasně, když jsem to s váma teď jako rozbalila, tak nebudu mít tak velký překvápko, ale já to ještě do toho 1. prosince zase rychle zapomenu. Stejně jako jsem to zapomněla od té doby, co mi ten Look Fantastic adventní kalendář přišel, což je celkem dlouho popravdě. A bylo to pro mě celkem překvapující, protože ty dva předchozí roky to vždycky přišlo fakt na poslední chvíli. Fajn, to je ode mě dneska všechno. Pokud vás budou zajímat další adventní kalendáře, který tu mám, nemám jenom prosím vás i luxusní, ale myslím si, že vám ještě natočím třeba Balea adventní kalendář, kdyby vás zajímal. Ten jsem třeba nikdy neměla, ale to mě úplně odrovnal svým designem, takže jsem si ho koupila. Když jsem ještě zjistila, že stojí asi 350 korun nebo kolik, necelý 400, tak jsem prostě musela. Tak mi dejte vědět, jestli byste chtěli vidět i ten. No a potom, když vás to bude bavit a když stihnou přijít nějak brzo, tak bych vám ukázala i obsah těch dalších dvou, který jsem si ještě objednala. No a to už je ode mě dneska opravdu všechno. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau.